Strana 46, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k jízdnímu řádu, vytvořte další úkoly a vyřešte je další úkoly. Tak, máme tady jízdní řád. To bude vlak Budapešť, Bratislava, Brno, Praha, hlavní nádraží Berlín příjezdy, odjezdy a ještě vzdálenosti kilometrech. A vidím tady dva sloupečky úloh. Kolik minut trvá cesta vlakem a teďka tady jsou a kolik kilometrů ujedou cestující vlakem. Takže zkusíme si ty první dva a ty další nechám na vás. Takže kolik minut trvá cesta vlakem a z Budapešti tady do Berlína. Takže od začátku do konce. Takže odjezd je tady. 20.05 a do Berlína příjezd 9.08. Tak to pozor. Hm, hm, hm. Takže tohle to budu řešit tak nějak asi trošku logicky. Tak tohle je celá cesta. Začínáme v 20.05 a příjezd 908. Tak, a teďka já se asi odrazím, někde tady bude půlnoc. 2400. Takže do půlnoci. Tady ten vlak Nejdřív pojede do 21 do 9, od 8 do 9 a to nám tady chybí ještě 55 minut. Od 21. do 24., tak to jsou 3 hodiny. 3 hodiny. Takže od, půl, do, od výjezdu vlaku do půlnoci ten vlak pojede 3 hodiny 55 minut. Tak to takhle obrátím, ať to vypadá lépe. 3 hodiny 55 minut. No a od půlnoci pojede, to je jako od 0,0, že jo, to se takhle, tak to pojede 9 hodin, 8 minut, no, 8 minut, tak, tady bych to taky mohl napsat líp, takhle jenom 8 minut, tak, teď dáme hodiny dohromady, takže to je 12 hodin. A dáme minuty dohromady, to je 63 minut. Jenže my víme, že jedna hodina má 60 minut, takže z těch 60 minut udělám další hodinu. Takže to je 13 hodin 3. Minuty mě ještě zbydou. Takže celá cesta z Budapešti do Berlína trvá 13 hodin 3 minuty. Dívám se na řešení. 13 hodin 3 minuty. Ano, také to dělali do půlnoci a ještě potom po, po půlnoci. Bezvadný. Takže to jsme si ukázali. Ačko, Bčko, Cčko, na to se podíváte. A teďka se podíváme na Dčko. Budapešť, Praha. Takže Budapešť-Praha asi hlavní nádraží, kolik ale tentokrát kilometrů. Tak se budu dívat sem. Takže tady je nula, no to nemusím nic počítat. To je tady jasně napsáno. 611 km, takže tady se podívám zrovna na, 9, na to D, ano, 611 km. Tak, teď si chviličku přerušte video, no a podívejte se na B, C a potom na E a my se potom za chvíli podíváme na řešení. Tak... Já vím, že takhle rychle jste to neměli, ale vy jste měli přerušené video a počítali jste si to a pustili jste si video znovu, až když jste to měli vypočítané. Tak, jedeme, podíváme se na řešení B. B bylo z Bratislavy do Prahy. Takže z Bratislavy vyjeli pozor, 22.58 a do Prahy 4.03 příjezd, takže zase do půlnoci hodina 2 minuty, přes půlnoc 4 hodiny 3 minuty, dohromady 5 hodin 5 minut. Máte? Bezva. Dr to C, to bylo z Brna do Berlína, v 1.03 se vyjelo, v 9.08 se přijelo, tak to je to se odehrávalo v jednom dni, takže to se stačilo takhle odečíst odečtete hodiny 8 odečtete minuty, přes žádnou hodinu se nešlo, takže tato cesta trvala 8 hodin 5 minut. Tak, a teďka kilometry Praha, Berlín, pozor, tak to tady už zapsané není, to se muselo vypočítat, 1015 minus 611 rovná se 404 kilometry. Takže to jsme si ukázali všechny uh, Úlohy, které tady jsou, no a máte vytvořit další úkoly, no toho tady je. Můžete počítat, jak dlouho to trvá z Bratislavy do Brna a tak dále, a ty vzdálenosti podobně. Takže těch možností je mnoho.